Další administrativní budovu místo zeleně. Tak se rýsuje obchod, ke kterému se schyluje u magistrály 5. května v Praze Kačerově. Hlavní město tam chce prodat pozemek s Lipovou alejí soukromému investorovi. Lidi z okolí se hrozí toho, že přijdou o jedinou zeleně, která dělí jejich domy od hlučné silnice. Lipová alej čítající 100 stromů v těsné blízkosti magistrály 5. května by měla ustoupit nové administrativní budově, kterou chce postavit společnost s ručením omezeným Centrum Kačerov. Před 4 lety město v tichosti bez vědomí starousedlíků změnilo funkci využití pozemku a z izolační zeleně se stalo smíšené území, na kterém se dá postavit cokoliv. Politici prostě ignorují zákon o ochraně ovzduší a preferují teda zájmy developerů před zájmy občanů. 15 let lidé z Kačerova bojují za odhlučení magistrály 5. května, kdy jsou několikanásobně překračovány hlukové limity. Jejich stížnost uznal i soud, který nařídil hlavnímu městu odstranění hlukové zátěže. A to teď přichází s řešením. Protihlukové opatření by mohl zaplatit soukromý investor. Buď vyroste bariérový objekt, který odhluční třídu 5. května od okolní zástavby. Pokud se tak nestane, tak tam bude muset město ze svého rozpočtu postavit protihlukovou stěnu. I když proti kácení podepsalo petici 700 lidí, majetková komise magistrátu prodej pozemku schválila. Já osobně jsem hlasoval pro zachování té zeleně. Má funkci urbanisticko-estetickou a je také určitým filtrem pro prašnost magistrály. Za pozemek by hlavní město mohlo získat 12 milionů korun. O jeho prodeji bude ale ještě rozhodovat rada a zastupitelstvo. Obyvatelé Kačerova doufají, že politiky ještě přesvědčí o tom, že se zeleň v této lokalitě nedá vyvážit penězi. Luděk Jíra, Česká televize, Praha.